Fakt, že Bitcoin velmi posiluje, když zažíváme krách banky, jakýkoliv velký pokles banky, nebo třeba i samotný bankrot banky, tak to už víme, že to velmi napomáhá Bitcoinu a ten na to reaguje velmi pozitivně. Všechny tady tyto pumpy, co nastaly po pádu banky, což bylo tady toto, po poměrně negativním Fed zasedání, které si tu probereme, tady toto, no ale úplně prvotně, hlavně když jsme tady měli tento krách, tak nám to vysvobodilo to, že zbankrotovala Silicon Valley Bank. Když pomineme Jeroma Paula, který nám řekl dva dny zpátky, že bankovní systém je silný a stabilní, a možná o hodinu později tady další banka spadla o nějakých 65%, nebo v té době ještě o 57%, tak chrát Bůh celé banky od toho, kdyby Jerome Paul řekl, hm, Možná tu je malinký problém, to by potom ty banky nezačaly jenom na grafu, ale asi i v realitě. Pokud tady toto označuje za silný a stabilní systém, v jakém se teďka banky nacházejí. A já se tady dneska budu chtít podívat na takový dlouhodobější výhled, protože nejenom, že tady padají banky, čeká i Jeroma Paula důležité rozhodnutí mezi zvolení mezi bankama, trhama a inflací ale do toho nám tady i klesá dolar, který tady z mého pohledu čeká velký pád dolů, což je podpora pro trhy. A já se tady chci podívat i celkově z dlouhodobějšího pohledu na výhlídku pro trhy, co můžeme očekávat, protože tady toto bude mít velmi důležitou dohru v tento rok a ještě tady nás čeká spoustu zajímavých informací. Tady se na všechno podíváme, vysvětlíme a tady toto bude trošičku jiné, než co jsme zvyklí na analýzy z krátkodobého pohledu pro Bitcoin. Tam do to chce vidět, co tady očekávat, tak asi se nám moje předešlé video. A my můžeme jít pomalu na to. Každopádně pro ty z vás, kteří se tady noví, tak mám jednu velmi důležitou a užitečnou věc. Mám tu největší českou trading skupinu, která je na aplikaci Telegram a je zdarma. Každý den tam dávám analýzy, co očekávám od Bitcoinu altcoinů, ale dávám tam i analýzy a signály na své obchodní pozice, takže lidé mohou obchodovat podle mě a sledovat mé predikce na denní bázi a případně se i učit mé pravidla, money management a mnoho dalšího. Rikož tvoříme velkou komunitu, jak začínajících, tak pokračových traderů, tak mám mnoho zpětné vazby od lidí, co jsou v té skupině a posílají mi své profity, děkování a tak dále, takže je to prostě super. Profitujeme na poklesu trhu, ale i jeho růstu, takže tento bear market je plný profitu. Připojit se můžete přes zvací link, který máte dole v popisku. Videa a v případném komentáři. Jelikož videa nemohou být každý den, tak tento content je kompletně každý den a nic vám tím pádem neunikne. Jen si musíte ten telegram stáhnout nejlépe do mobilu a tam chodí upozornění. Další věc, co doporučuji, tak je sledovat můj Instagram. Tedy vždycky projekt, kde přidávám věci jak za svého života, tak tam každý den najdete i informace ze světa kryptoměn a nejnovější novinky. Ovšem, ty nejhlavnější a nejdůležitější věci ze světa kryptoměn přidávám na svůj druhý Instagram ze světa kryptoměn, což je kolikrát více pro to, co se na trhu bude dít, takže určitě sledovat tyto dva Instagramy. Nově jsem vytvořil i TikTok, kde budu přidávat rychlé pomocné věci ohledně kryptoměn, tady tohoto oboru, jak být úspěšný, ale i content ze svého života, takže tam se máte určitě na co těšit. Nyní se jdeme podívat na dnešní analýzu. Bitcoin Úplně na začátek začneme tím, co nám říkal Jerome Powell ve svém proslovu. Já jsem vám tady sdílel ty věci do svojí telegramové skupiny, přesně jsem měl ten talk, tak jsme tady vypisovali ty věci. Nicméně ukážu to tady z tohoto vlákna, kde jsem tam dával více těch informací, kde to tam, jich tam bylo několikrát více. A začneme naším starým známým, co řekl hned na začátku Jerome Powell, co jsme tady bavili. Bankovní systém je zdravý a odolný. Já k tomu asi už nemám úplně co dodat. Já chápu, že tam bohužel nemůže říct, v jakém to stavu, protože by to bankám velmi uškodilo. A a uškodilo by jim to ještě možná i více než to, jak se zvedají úrokové sazby, což je pro ně velmi negativní, ale na druhou stranu to krotí inflaci. No a mezi tímto si bude muset Jerome Powell vybrat a to se nám odrazí i na trzích, ale k tomu se dostaneme až za chvilinku, až si tady řekneme, co všechno jsme se dozvěděli z tohohle FED meetingu tady k tomuto komentáři, že bankovní systém je zdravý odolný. Já už k tomu nebudu asi úplně nic říkat, protože já být bankou a tady to slyšet, tak mě asi taky porazí o 60%. Jo? Uzavřeme to už. Další věc, co Jerome Powell pronesl, tak je to, že proces snižování inflace zpátky na 2% bude velmi dlouhý jev. K tomu dodal, že se bude dělat rozhodnutí meeting po meetingu. Co to znamená? Vychází z toho podobná informace jako již v minulosti, kdy se vycházelo primárně z údajů, které vyplynuly mezi jednotlivými zasedáním Fedu. On potom dále pronesl, že Fed je konečně rozhodnutý dělat více. To, že bude dělat více, si prosím zapamatujte. Kde musí Fed být, aby se inflace dostala na nižší čísla? Odpověděl si na to sám. Myslím si, že můžeme cítit, že nemusíme být daleko této úrovně nebo dokonce na ní, aby se inflace snížila. K tomu dodal, že spolu působí společně kroky, které již provedly, což je zpřísnění 500 bazických bodů, kvantitativní utahování a omezené poskytování úvěrů. Jerome Powell velmi rád zpřísňuje ty úrokové sazby. A on už je v tom range, kde jsme se chtěli dostat na, na tu maximálku. On říkal, že maximálka, kam se dostaneme, tak je 5,25%. A tady, jak jsme mohli vidět, tak... Úrokové sazby zvýšeny o 0,25% na 5,25%. Už to nebylo úplně tak pozitivní pro ty trhy, už to nebyla pumpa jako vždycky, už to není tak pozitivní, že zvyšujeme jenom o 0,25%, protože už jsme pomalinku ven z toho range. A to máme začátek května a mně přijde, že ta situace v Americe jde čím dál více do pekla a nabojují se na to nové věci. Všechno se musí velmi násilně udržovat a všechno spolu propojené. Nicméně, než se k tomu dostaneme, tak tady máme ještě velmi důležité věci, které nám Jerome Pavl říkal. Dluhový strop by měl být zvýšen včas. Zároveň doplnil, že nikdo by neměl předpokládat, že dluhový strop by měl být už zvýšen včas. K tomu doplnil, že nikdo by neměl předpokládat, že FED dokáže ochránit ekonomiku před dopady ze selhání zvýšení dluhového stropu. Potom nám dodal takovou nejasnou informaci, že Fed by nemusel zvýšovat úrokové sazby tak vysoko, kdyby se zpřísňovaly úvěry. Ale zároveň je těžké určit, jak moc by se utahování zpřísňování úvěru promítlo do ekvivalentu zvýšení sazeb. Je nejisté, jak dlouho by byly úvěry zpřísněné. Takže zase další nejistota a další napovídání k tomu, že asi se ty úrokové sazby ještě budou zvyšovat, protože tady toto by teoreticky něco mohlo vyřešit, mohlo by se trošičku zmírnit to zvyšování úrokových sazeb, ale je to zase velká nejistota. Všechny tady tyto plány jsou spíše takové výstřely do neznáma, nic tam nemá ten jasný plán a do toho chcou ještě vycházet z údajů mezi tímto a tamtím zasedáním. Takže vlastně z údajů, o kterých ještě nic nevíme a co víme, tak to, že tu inflace ten hlavní problém, který řeší, tak tomu napomáhá primárně zvýšování úrokových sazeb. Takže máme tu nejistotu v tomto, máme tu nejistotu v tom, že, že nevíme, jaké údaje tady budou mezi zasedáními a Jerome Powell velmi rád ty úrokové sazby zvyšuje. A to pro ty banky není úplně moc velké pozitivum a Jerome Powell si musí vybrat, jestli bude za prvé krotit ty úrokové sazby aby pomohl bankám, protože to, v jakém stavu se teďka banky nachází a jak se ještě zvyšují ty úrokové sazby, tak to je prostě pro ně peklo a já se nedivím, že se nacházejí v takové situace, jak se ještě nacházejí. Jako Fed na to samozřejmě přilídne. Původně minule nebo předminulé? Ne, minulé teďka nejsem říct blbost, jestli nebo před minulé. myslím, že minule, zasedání Fedu se mělo zvyšovat o 0,5% úrokové sazby, bylo to tak nějak očekávané, ale kvůli krachu Silicon Valley Bank se to zmírnilo na zvýšení na 0,25%. Takže už to tam trošičku krotil, ale ty úrokové sazby zase se zvýšily. Teďka byly opět zvýšené a pro ty banky je to prostě peklo. No a jak říkám, Jerome Powell si musí vybrat, jestli bude zvyšovat úrokové sazby a krotit inflaci, držet ji na úzdě. Druhá stránka, kterou si Jerome Powell může vybrat, je to, že se nebudou tak zvyšovat úrokové sazby, že by se celkově prostě snížili, ale to zase může vynat inflaci nahoru. A teď, když se tady podíváme, tak jako celkový ten dojem byl takový, že to bylo pro trhy bearish. To, co bylo bůliš, tak to už jsme od něho slyšeli minule, tady nám dál jenom více negativ a takového nevědomí. Spíš toho znělo kolikrát, že ani pořádně nevědí, co dělat, nebo že nemají nějaký striktní plán, protože to, co tady řeklo ohledně, kde to máme, dluhový strop, to je celkem jako jeden problém, ale tady toto ohledně těch úvěrů, ohledně zpřísnění úvěrů a že nejste, jak dlouho by úvěry byly zpřísněné, jak by to zasáhlo do toho ekvivalentu zvýšení sazeb, je to prostě přijde jako jedna velká nejistota a celkem jako střílení od boku. Nicméně, ty banky sice teďka mají problémy a padají, nebo buď bankrotují, nebo jim padají ty akcie šileně, což je pro Bitcoin velmi bullish, protože ten je vždycky pumpující na to, což SNP toto úplně nebere tak moc pozitivně. V Bitcoin ten je v tom prostě číslo jedna. Tam je teďka důležité sledovat, co se bude dít, protože zvyšování úrokových sazeb je ve hře. Banky sice řeší problémy tak, že se na to půjčí peníze od Fedu, ale ono to nevyřeší úplně ten problém. Sice to tak je možná prezentováno, ale to vytvoří problém úplně jinde. Takže zalepí to jeden problém, ale ten se v budoucnu vyskytne úplně jinde. A teďka, pokud se budou zvyšovat úrokové sazby, tak můžeme očekávat s velkou pravděpodobností zase trošičku posilnění problému u banky. Pokud by se úrokové sazby nezvyšovaly, Pomohlo by se bankám a nejme tomu, že by se i podařilo zastavit tady toto padající domino, což já si úplně si nemyslím, že se stane zrovna tento scénář, tak z mého pohledu se zase zvýší díky tomu inflace. Toto by byl asi jediný možný negativní scénář pro Bitcoin, ze kterého bychom se trošičku více negativně dostávali, protože toto je pro Bitcoin asi ten nejhorší scénář, protože i když se budou zvýšovat úroky sazby a bude to chvilkově bearish pro ten Bitcoin, tak ta situace ohledně padajícího dolaru Bitcoinu velmi pomáhá, ale hlavně mu pomáhá i to, když potom v tom důsledku padají i banky. Já samozřejmě neříkám, že to padá kvůli úrokovým sazbám jenom, ale to zvýšení úrokových sazeb jako úplně tomu nepřispívá na dobrotě a spíše to je pro ně další velké negativum. A to je pro Bitcoin extrémně bullish. Z trhu se vytratila totálně síla a nabrala se tam po každé tehdy, když spadla banka. Kvantitativní uvolňování, které se dělalo několik měsíců, tak se tady tímto pučováním úplně rychle smázlo. Na chvilku se vyřeší jeden problém, otevře to druhý problém a je to extrémní začarovaný kruh, který ještě bude mít dohru. A já si nejsem úplně tak jistý, jestli Jerome Powell chce spíše na pomoc bankám, než tomu, aby se krotila inflace. A já mám fakt pocit, že banky nebo i Jerome Paul se na to někdy koukají tak, že když tam přijde nějaký velký problém, tak se prostě vykoupí ten problém, nebo se půjčí peníze, nebo se třeba ty peníze i vytisknou. Pokud tváky pořád budou v tomto zapeklitém kruhu a budou na tom špatně, tak pro Bitcoin to může být velmi pozitivní. Což do toho, ještě když bude padal dolar, což já jenom čekám, až dolar propálí tady tento měsíční support level, který se nám nedaří prorazit, protože situace s dolarem je teďka velmi špatná, dolar se v jiných zemích nahrazuje, jeho dominance extrémně klesá. Tady jsme na support levelu, což já mám pocit, že support level má fungovat tak, že funguje jako oblast podpory tady už to funguje jenom tak symbolicky, aby se neřeklo, tak to tu trošku udržíme, než to propálíme. Tady fakt čekám, kdy to jenom propálíme dolů, což by opět podpořilo i to SNP, což by opět podpořilo i ten Bitcoin a do toho, když by byla špatná situace s bankami, tak to SNP na to může utrpět více než Bitcoin, protože Bitcoin je proti bankám. Vždycky, když je nějaký problém s bankou, tak Bitcoin na to reaguje extrémně pozitivně. To SNP sice méně, to jsme tady i viděli, že po Fedu se šlo celkem jako dolů, ale bitcoin ten jsem vykoupil hned kvůli pádu té banky. S&P to nic, to teprve dneska tady začalo posilovat a je to problém jako prase. Nicméně není to problém pro bitcoin. Pro ten bitcoin by se tady hodilo, aby fakt jako udělal nějakou korekci, než by porazil tady toto, ale jak jsem už říkal, jako kdo si chce udělat na krátkodobý polec očekávat, tak se konečně tam je předešle video, tady se odehrává je to samé, ale tady se potřebujeme z dlouhodobého pohledu dostat na tu bývalou support zónu toho bullmarketu, protože to je ten klíčový pohyb, abychom se dostali na 35 tisíc, potom na 40, protože to nás teďka drží na té bearish straně a to nás pokaždé odmítá dolů. A pokud by se to opravdu vyjelo tak, že se budou zvyšovat ty úrokové sazby, bude to už negativní, tak sice nás to vždycky může posunout do dolů, ale tu situaci světovou, kterou to vyvolává ohledně dolarů a banky, mi něco prostě říká, že by to mohlo být velmi pozitivní pro ten Bitcoin a mohlo by to krásně pušovat nahoru, ještě s tím, kdybychom se dostali primárně přes tuto zónu. Pak začne teprve sranda, takže tu je primární se dostat přes tuto zónu, nevytvořit případně by byla korekce, nevytvořit tady head and shoulders pattern, ale je prostě primární co tady přesto dostat a rok 2023 by mohl být zajímavý. Prostě když se tady dostaneme, tak by tady mohlo probíhat něco takového na těch 40 Až 50 tisíc v roku 2023-2024 a potom tady jít do té další nějaké budiš fáze v roce 2024. Já spíše chci teďka na těch pádech dokupovat, akumulovat, protože tady tyto situace světové jsou v rozhodnutí Jeroma Paula, jak se k tomu postaví. Ten Bitcoin by z toho nemusel být úplně tak špatně, jak to by to mohlo mít třeba dopad na to SNP, protože přeci jenom ty banky tomu Bitcoinu napomáhají a ten na ty situace reaguje o něco lépe než SNP. Ohledně bitcoinu se spíše bojím toho, že tady toto si můžeme odmyslet, jo? toto je to V, to je koronaryb. To, jak se začalo, tak pokračovalo, tak kdyby to nebylo, jak já velmi rád říkám. Ale jde o to, že se zpátky dostáváme na ten hlavní support level, který nám tady slouží za jako rezistence, a potom se většinou děje to úplně běžně, že tady je nějaká bolíž fáze, tady je do korekce, máme tu určité dění na tom trhu, než potom chceme jít do té další bolíž fáze. A já mám právě strach, nebo strach strach ohledně akumulace, že kdybychom se tady dostali, prorazili potom i 35 tisíc, nějakých 40, tak už bychom se z té korekci nemuseli dostat úplně zase tady na ty nízké hodnoty a proto já teďka budu chtít akumulovat, čím že půjdeme, tím lépe, jestli půjdeme na 25 tisíc, nakoupím, jestli půjdeme na 20 tisíc, nakoupím, kdyby to, bože, prosím, splň mi tady toto přání, spadlo klidně na 9 tisíc, tak tam nakoupím, kdyby to spadlo na 12 tisíc, tak tam nakoupím, tam musí mít tu psychologii, že čím že půjdeme, tím lepší to bude v budoucnu. A logika je jednoduchá. jestli to bude tak hladce pro ten bitcoin, tak během toho roku 2024, případně k koncem roku 2023, můžeme jít na hezké čísla. Ale pokud by tam byla nějaká krize, tak se to může protáhnout dolů a budou akorát lepší příležitosti, což ničemu prostě do toho budou se nevadí. K je hodl akumulaci. Jo? Tam člověk musí chápat tady tuto stránku a mít na to nějak připravenou tu psychologii a nejít do krachující banky, si vzít svoji hypotéku a půjčku na další čtyři děti dopředu a pak to tam všechno vrazit najednou. Protože to potom, jak člověku spadne na ty úvozovkách, v, v tomto případě perfektní hodnoty, tak už si nekupuje bitcoin, ale kianidovou kapsli. Takže tam je potřeba to být chytře rozložené, psychologicky mít nastavené super a to je nějaká tam je strategie s touto vyhlídkou. Je to buď, anebo, spíše pro mě to buď, No ale kdyby by to bylo to nebo, tak to ještě lepší, protože dole by byly lepší, lepší příležitosti a Bitcoin se z toho vždycky perfektně vyhrabe. Zapojení nových společností, velkých firm a tak dále do toho je čím dál větší, čím dál důležitější a větší firmy se do toho zapojí, takže čím více a lépe se bude akumulovat, tím lépe pro tu budoucnost. Dejte mi vědět, co si myslíte, jakou máte strategii, protože toto je velmi důležité a prostě, jestli to takto bude vyvíjet, tak opravdu je primární se dostat na tuto zónu, aby ty negativa, nebo v úzovkách ty světové negativa, co působí pozitivně na Bitcoin, jakož například ten dolar a ty banky, tak aby se to konečně mohlo promítnout ve velkém. A kdybychom se dostali tady na tuto oblast, tak to taky pustí určitou budiš fázi, která by ti byla i podpořena. Takže pod velkou rezistencí, což je celkem problém. Takže klíčové je dostat se prostě tady na to z dlouhodobého pohledu. A když se vyřeší jeden problém banky a prezentuje se to veřejně tak, ze strany nějakých médií, což prostě víme, jak tyto média fungují, nebo na jakém principu to prostě funguje, už se neukáže to inside info, že to opravdu není vyřešeno a že to jenom způsobuje problém úplně jinde, který třeba ještě nemusí být tak vidět.